My jsme se přesunuli do workshopové místnosti, kde je jak simulační medicína, tak 3D tisk. A já jsem moc ráda, že spolu se mnou tady sedí doktor David Pospíšil, vedoucí biomedicínský inženýr interní kardiologické kliniky Fakultní nemocnice Brno. Dobrý den. Dobrý den. A já bych se nejdřív zeptala, co má vlastně biomedicínský inženýr v nemocnici na starosti? Je velmi záludná otázka, velmi široká otázka. U nás na klinice je biomedicínský tým, který má na starosti, když to shrnu komplexně, na starosti technickou kardiologii. Se to mu dá nazvat a je to soubor činností na arytmologii, intervenční kardiologii, echokardiografii po celé klinice. A jaké vzdělání vlastně biomedicínský inženýr má? Je to tedy spíše technický obor nebo zdravotnický? Je to zdravotnický obor, technický i medicínský dohromady. A když bychom si to představili trošku konkrétněji, co vlastně všechno děláte? Než jsme začali natáčet rozhovor, tak jste říkal, že vlastně kooperujete s lékaři dokonce i na operačním sále, tak co tam děláte? Zase záleží na té části kliniky, o které se bavíme. Pokud je to arytmologie, tak jsou to implantace kardiostimulační techniky, katétrové ablace. Pokud se jedná o intervenční kardiologii, tak jsou to zobrazovací techniky především vlastně v této oblasti, různé skórování, výpočty. Je to na dlouhé povídání. A jaké jsou vaše kompetence? Je to jasně dané mezi právě lékaři, kteří dělají zákrok jako takový a vámi, že máte tedy na starosti vlastně tu spíše přístrojovou část, tu zdravotnickou techniku jako takovou, anebo kde jsou hranice toho, co kdo dělá? Hranice jsou pružné, ale v zásadě odpovídá to tomu, co by si asi každý představil. Vezmeme si pacienta, tak lékař si do něj samozřejmě píchá a řeže a my děláme ten zbytek. To znamená, pokud je tam nějaká technika, tak je to práce s tou technikou, ale tím nemyslím přístroje jako zdravotnické přístroje, spíše jako ta například implantabilní technika nebo ovládání té techniky, která se u toho používá, plus spoustu dalších věcí. A když se přesuneme tedy opravdu tady do tohoto konkrétního workshopu, do této místnosti, co tady účastníci uvidí, na co se vlastně koukáme teď a jak to vzniká? Právě teď tady před náma je soubor 3D výtisků z 3D tiskárny, které se týkají srdce a kardiologii. Máme tady jak edukační modely, tak modely, které vznikají pro konkrétní výzkumný záměr. Například tady tyto modely z flexibilní pryskyřice, flexibilního rezinu vycházejí nebo jsou tvořeny pro studii, na které spolupracujeme ještě s jedním pracovištěm, kde se vlastně testuje velikost okludéru pro uzávěr ouška levé síně před výkonem. Je to studie, kde se řeší velikost toho okludéru a taky místo transeptální punkce. Dobře, říkal jste, že spolupracujete vlastně s tiskárnou Prusa Research, nebo že máte i nějaký společný projekt. Jak tato spolupráce funguje? Funguje výborně. S firmou Prusa Research jsme navázali velmi konkrétní a úzkou spolupráci již před několika lety. V současné době vzniká unikátní záležitost, a to je laboratoř 3D tisku a virtuální reality FN Brno a Prusa Research. A chystáme právě, bude se podávat grant, abychom to podpořili i finančně, aby se nám to, abychom získali i další řekněme, vybavení a další financování pro tohleto. A vlastně výsledkem má být jak vývoj nových materiálů, například sterilizovatelná pryskyřice, která se pak dá využít přímo na sále, si bude moct operující vzít do ruky ten výtisk něčeho a operovat s ním, respektive něco si na něm zjistit, něco si ověřit, přímo si to porovnat třeba s tím, co právě dělá.
A dalším cílem té laboratoře, kromě teda jaká edukace, protože samozřejmě bude tam ta virtuální realita, tak je naše působení pro celou nemocnici. To znamená, my budeme zapojovat a už zapojujeme další pracoviště a oni mají své požadavky a ta laboratoř vlastně bude plnit ty požadavky a nabízet svoje služby a svoje inovace pro celou nemocnici. A o jaká oddělení se jedná? Jestli můžete být konkrétnější i mimo právě kardiologii, na čem už pracujete? Jasně, tak my přesně tak pracujeme už nějakou dobu a taky velmi, velmi úzce spolupracujeme s klinikou úrazové chirurgie, kde máme navázány přátelské i pracovní vztahy. A vlastně oni často tisknou nějaké kosti, na kterých si formují dlahy před výkony, takže opět jasná klinická implikace. A to je vlastně náš takový hlavní partner tady v rámci nemocnice, takže kardiologie, úrazová chirurgie a průšvih research. No a samozřejmě výhled je tam naskrz nemocnicí, nabízí se třeba ortopedie a další obory. A v tuto chvíli tedy využíváte ten 3D tisk zejména pro modely, které jsou určeny pro zkoušení věcí, pro řekněme jakoby workshop, hands-on trénink a tak podobně, ale nejedná se o umělé třeba náhrady, které už by se daly použít přímo do těla. Rozumím otázce náhrady, které se dají dát přímo do těla, implantovat přímo do těla, tak ty samozřejmě nevznikají z nějakých pryskyřic, to jsou například titanové náhrady a ano, my umíme CT dát vysegmentovat, připravit, vyzkoušet, ověřit, ale potom to už jsou na to specializované firmy, které umí z toho, řekněme, titanu nějakými procesy připravit tu konkrétní záležitost. Takže ta spolupráce tam je, ale to zatím... Není to zatím ambice ne, to ne. Ani toho grantu. To už jsou potom certifikace, to už jsou... Ano, jako součástí grantu je certifikace materiálu, který bude sterilizovatelný. Můžete si ho vzít na sál, můžete ho mít v rukavicích, kterých pak se dotýká té vlastně otevřené rány. Ale vyloženě jakoby implantát, to není cílem zatím. To určitě ne. Dobře, a nějaké delší budoucnosti, co byste si představoval, že kam se vlastně jakoby tahle technologie bude posouvat dál. My dneska už víme, přesně jak jste říkal, že už s 3D tiskem se dá dělat spoustu věcí, už fungují i specifické právě implantáty u lidí, kteří nemůžou mít, řekněme, sériovou výrobu. Ale co dalšího? Co si myslíte, že je ten dlouhodobější cíl? Konkrétně 3D tisku? Nebo konkrétně 3D tisku. Konkrétně 3D tisku, tak určitě budeme směřovat k tomu, aby se v rámci nemocnic, a začne to právě tou certifikací materiálu, mohly právě ty implantáty řešit, ale to bude ještě dlouhá cesta. A to se třeba úplně netýká kardiologie, nebo takhle. V první fázi se to bude spíš týkat například nějaké náhrady, nějaké kůstky, která je přece jenom jednodušší, je to pouze jakoby mechanická záležitost jednoduchá, která se dá vytisknout, v uvozovkách jednoduchá. Pokud se bavíme o něčem, co by se dalo využít v kardiologii, tak to už jsou potom například stenty nebo nějaké chlopně a to samozřejmě není jen tak. Je to hudba tedy daleké budoucnosti. Dobře, abychom nezapomněli i na další věci, které tady máte, je to tedy kardiovaskulární simulátor, řekněme. My už jsme tady mluvili vůbec o tom celém simulačním centru s vaším kolegou, ale teď by mě to zajímalo spíše po té stránce, řekněme, softwarové, po tom, co vlastně ten přístroj všechno umí z té technické stránky věci. Obecně simulátor intervenční, který jste již viděli a bavili se o tom s kolegou, tak on vlastně umí simulovat jakékoliv intervence, u kterých dochází k introdukci katetru do pacienta. Víceméně
simulátory různých kateterizací a to už potom můžou být jak koronární, nekoronární v srdci, anebo například radiologové, když dělají různé intervence, tak ten simulátor to umí. Je to univerzální záležitost, záleží jenom na tom, jaký software v tom je, jaké moduly si zaplatíte, zakoupíte a ty potom mohou simulovat tady ty různé záležitosti. My vlastně vidíme před sebou takový dlouhý kvádrový tubus, jak jste mi hezky napověděl, ale vidíme i něco jako klávesnici, která má jak teda tlačítka, tak i joysticky a je tedy potřeba notebook nebo nějaká obrazovka, kde se zobrazuje vlastně to, co vidíte normálně, když operujete. To, co vidíte tady na stole, je vlastně jenom to srdce toho simulátoru. Když byste přijeli k nám na pracoviště, tak uvidíte simulátor, který vypadá, snaží se vypadat jako reálný pacientský stůl, na který si můžete ovládat nahoru dolů, doleva doprava a na němž leží pacient, který má vstupy, to znamená různé radiální přístupy, simulátor. Femorální přístupy. Můžete si vybrat, podle toho výkonu, jaký děláte, a ten soubor těch joysticků a té klávesnice vlastně ovládá kromě toho stolu například C-rameno. No? A ještě na zemi máte vlastně ovladač pedály od fluoroskopie. A když člověk udělá nějakou chybu, tak jak mi to dá vědět? Jsou tam nějaké zvukové signály, nebo jak poznám, že dělám něco špatně? Jednak při té simulaci, když se člověk učí, tak mu za zády stojí někdo, kdo tomu rozumí, ale samozřejmě ten samotný software má vyhodnocovací mechanismy, který pozná, jestli jste někde zajela příliš hluboko, tlačila, nafoukla stent příliš moc. Pokud se teda bavíme o koronárních intervencích právě teď, tak ano. Vyhodnotí to i za vás a ty dnešní systémy umí, například co máme v rámci simulačního centra na lékařské fakultě, tak jsou všechny přístroje sesíťované a vlastně ten vyučující, který může sedět na druhém konci světa, vidí, jak si ten student vedl, co dělal, jak dělal, kde kolik strávil času, co vlastně provedl, jaké nástroje využil a dokáže to potom zhodnotit, dokáže se to kvalitativně i kvantitativně vyhodnocovat. A v tuto chvíli využíváte tedy vzdálený přístup? Tady na naší klinice máme jeden simulátor, není to třeba, ale ptala jste se na otázku, jestli to jde. Jde, dobře. Poslední otázka, kterou tady dostává každý, a ta se týká budoucnosti vašeho oboru. Ve vašem případě biomedicínské inženýrství, kde si myslíte, že bude, nebo kde byste chtěl, aby ten obor byl zhruba za 10 let? Tak doufám, že neprozradím příliš mnoho nebo nenavedu někoho na myšlenku, kterou já nosím dlouho v hlavě. Moje myšlenka je taková, že by například naše nemocnice, což je velká, prakticky největší fakultní nemocnice, nebo každá fakultní nemocnice by mohla mít svůj biomedicínský tým, který by organizovaně od zhora až dolů obsáhl celou nemocnici. Tím samozřejmě nemyslím oddělení zdravotnické techniky, to je samozřejmě entita sama o sobě, případně IT oddělení, což je entita sama o sobě, ale často to někteří rádi míchají. Myslím tím biomedicínské inženýry jako zdravotníky, kteří budou v rámci těch svých specializací řešit svoje věci naskrz nemocnici přes všechny obory, kde je to relevantní. Takže to je taková moje vize, že by vlastně od toho top managementu nemocnice až po to nejmenší oddělení, kde ten inženýr bude potřeba biomedicínský, tak bude to jako organizovaná struktura sama o sobě. Jako jsou lékaři, jako jsou farmaceuti, tak budou biomedicínští inženýři takhle organizovaní od zhora až dolů. Moc krát děkuji za rozhovor a držím vám palce, ať vám tato vize vyjde. Děkuji. Děkuji. Když se tady podíváme na ty modely, tak vidíme různé velikosti, různé barvy. Můžete nám tedy popsat, co vidíme a proč jsou ty modely rozdílné, jak tvarově tedy, tak i barevně a možná i materiálově? Ano, vystihla jste to opravdu v těch 3 bodech, které mě napadly, bych vám popsal. Rozdíly jsou v materiálech, v barvách a pak samozřejmě primárně v tom, o jakou strukturu se jedná. Tohle je levá srdeční síň
s ulomenou pravou srdeční síní, tady je vlastně levá i pravá srdeční síň, to je právě na testování, na zkoušení okludéru oušek levých síní. Potom tady například je model pravé srdeční komory a pravé srdeční síně, edukační model a ještě tady někde, a to bylo za náma, tady jestli se můžu natáhnout, tady máme ten samý model, akorát z jiného materiálu. Jsme se o tom bavili s firmou Prusa, řešíme vývoj materiálu, takže zrovna tady ta oranžová je materiál, který je takový pružný a vytvářel se pro potřeby zdravotnictví a v rámci toho testování jsme právě dostávali vzorky, ze kterých jsme tiskli různé modely, které nevypadaly takhle jako srdce, nebo nebyly to modely kardiální, ale byly to modely pro testování vlastností toho materiálu. Ale primárně tedy vyvíjíme společně materiály, které právě budou se používat v té kardiologii, protože tady ten tisk například těch levých srdečních síní pro uzávěry oušek je jasný a přímočarý a určitě má smysl i do budoucna. Tady například máme ukázku toho, jak vypadá CT nebo vysegmentované CT bez vyhlazení. Vlastně ta modalita jako taková se skládá z voxelů, což jsou kostečky, které jsou velké, řekněme 0,9 x 0,9 x 0,9 mm a z toho se ten model skládá. My potom tady všechny modely, které vidíme, tak jsou hladké, ale to už jsme udělali zase my, aby to vypadalo tak jakoby přirozeně. Jo? Dobře, a ty barvy? Ty barvy? Ano, jaký mají význam? Barvy nemají příliš význam, ale například u těchto výtisků význam mají, protože pokud se jedná o barvu pro materiál, který je co nejvíc transparentní, tak vy vidíte, jak vám vevnitř to instrumentárium nebo to, co vyřešíte, jak se usazuje, jak tam je situováno. Takže ten význam tam je tady v tomto. Ale prakticky. Jinak prakticky tady v těchto jsou to různé barvy, pro různé jakoby využití. A spíš je to teda testování v tuhletu chvíli i těch materiálů, co vidíte, vyhovuje. Tak, jako ano i ano. Můžeme se podívat tady do té tiskárny, co teď se tedy tiskne. Ještě jednou. Teď jsme tedy u té 3D tiskárny. Co se aktuálně tiskne a jak dlouho to trvá vůbec, než se takový model tiskne? Tak, právě teď se tiskne levá srdeční síň s pravou srdeční síní. Ta sestava, kterou jsme viděli před chvilkou v té transparentní formě. Nyní se tiskne z pryskyřice z rezinu, který je oranžový. A to, co právě vidíte, když vidíme vlastně pohled na tu tiskárnu, tak vidíme prakticky jenom ty podpěry, což jsou tady ty mostíky, ale je to zcela zásadní věc, protože ten tisk vzniká vzhůru nohama. Takhle, když otočím možná nějak takhle to v té tiskárně nebo takhle. On ten model je jiný, takže ty podpěry jsou malinko jinak, ale jelikož ten výtisk vzniká tímto způsobem, tak je třeba, aby ta místa, která se objeví v rámci té vrstvy, tak aby byla nějak způsobem spojena s tou podložkou, aby ta tiskárna byla schopná vytisknout. Ona vlastně nenanáší materiál, jako je taková ta možná tradičnější forma tisku, nebo ta známější forma tisku. Tahle forma tisku, ta SLA, říká se tomu stereolitografie, tak ta tiskne vlastně jednotlivé vrstvy. A ta vrstva, když je to vidět na kameře, tak tady na tom displeji je vidět vrstva, která se právě teď tiskne. A každá ta vrstva je osvícená, nebo displej, který je pod tou vaničkou, která uvidíte, jak se hýbe, tak je displej, který osvítí tu jednotlivou vrstvu, která stuhne. Platforma se posune o kousíček dál a následuje vytvrzování další vrstvy. A takhle vzniká vrstvička po vrstvě a to, co vlastně se má objevit v prostoru, tak musí být nějak spojeno s tou základnou, aby se to mohlo vytisknout. Tak právě proto je tam několik těch podpěr, které se potom ulámou a zůstane nám výtisk, který je už bez těch podpěr. Vlastně to je něco, co je nadbytečné.
ale musí to tam být pro ten tisk. Takže jsou tam jakoby ztráty toho materiálu v tom, že tohle potom vyhodíte. Nedá se to recyklovat, tento materiál konkrétně. Dobře, a jak dlouho ten tisk trvá? Protože my jsme tady od rána, viděli jsme vlastně zapínání té 3D tiskárny a pořád ještě v odpoledních hodinách nejsme do konce. My můžeme tisknout daleko rychleji, ale záleží na to, co se tiskne. Tenhle model, pokud úplně pominu nároky na, řekněme, třeba na typ materiálu nebo na sílu té stěny, tak může být vytisklý za hodinu. Tiskárna pojede rychleji, bude vytvořovat kratší dobu, nicméně určité materiály, hlavně tady ty specializované, ty pružné, vyžadují jednak dlouhou dobu osvitu té každé vrstvy. A vemte si, že zrovna tento výtisk, který tady se tiskne, se skládá z 5580 vrstev. A každá vrstva se bude vytvrzovat, řekněme, 4 sekundy. Teď nějakou dobu trvá vlastně odklopení a přiklopení té tiskové vaničky. A to si vynásobíte tím číslem těch vrstev. Takže ten čas potom naskakuje. No, takže odvíjí se to od toho, co tisknete, jaký máte nároky a hlavně nároky na ten materiál. Tahle tiskárna, my bychom to mohli pustit rychleji, ale například by se mohlo stát, že dojde k takzvané delaminaci, že se ten materiál někde utrhne a máte zkažený celý výtisk a musíte tisknout znovu. Takže z tohoto důvodu. Zde je i důvod toho tisku pomalého, ne, že bychom chtěli ukazovat, jak se, řekněme, tisk zapíná, jak se modely čistí, jak se koupou, jak se vytvrzují, ještě tady ve vytvrzovací stanici. My chceme spíše ukázat tu technologii, jak to funguje, jak to vlastně vypadá, když se tiskne. Takže a taky, abychom nemuseli tady používat, ten vymývací roztok je vlastně izopropylalkohol, který je velmi těkavý a nebylo by to vhodné tady na kongresu tohle tady mít v téhleté místnosti, takže nám spíše o to ukázat ten tisk, takže běží tak, aby běžel celý den, abychom mohli ukázat ten proces. A když se díváme tady ještě na ty lahvičky, to je tady materiál, který se leje do té tiskárny a ten tady má tu nevýhodu, že není recyklovatelný, ale zase se asi snažíte, aby toho odpadu bylo co nejméně. Má to jakési technologické omezení, ten odpad nějaký z podstaty věcí je a být musí, bez něj to nejde. Samozřejmě, ta pryskyřice, která zůstane ve vaničce po tisku, ta se odsaje, přes sítko se předsedí a může se nalít zpátky do té láhve a potom se použije znovu. Na tom vlastně nic není. Takže tam nevznikají nebo velmi málo tam vzniká odpadu ještě sekundárně, který by nemusel vzniknout. Kolik taková tiskárna stojí? Tahle tiskárna, mám pocit, že tahle sestava tiskárny a vymývací stanice teďka vychází na nějakých 65 000 z DPH, takže není to už dneska nic nákladného a kdo se tomu nějakým způsobem věnuje, tak to pro ně není problém si zakoupit.